Opět jsme se vrátili na brutální Bruntálsko, odkud jsme vám přinesli jedinečnou reportáž o panu Václavovi, který byl kořenovým vězněm. Jak jsme se tehdy rozloučili, pan Václav řekl, že kořen spálí. Ale kořen je všemocný a hořet nechce. Pan Václav marně zkoušel zapálit kořen. Pan Václav se pokoušel zžít si dál svůj šťastný dětský život. Ale kořen ho nenechal. Pan Václav cítil, že je kořenem prokletý. A že život už nikdy nebude stejný. Cítil jsem se, že mě pořád něco pronásleduje. Bál jsem se, že se zase stávám kořenovým vězněm. Došlo na nejhorší. Pan Václav se opět zaseknul. Tady mi ujela noha a tady jsem se zapříčil do těch kuleček. Další večer se Václav opět chtěl jenom sklouznout s přáteli. Ale zase se zasekl a dostat se ven je nad jeho síly. Opět začíná boj o holý život. Je 3 metry od chalupy, 3 metry od přátel a přitom strašně daleko. A kvůli leknutí nemůže opět vydat ani hlásku. Ubíhají sekundy, minuty, hodiny a Václav je stále s kluzavkovým vězněm. Marně ho kamarádi hledají. Veno! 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 Od té doby jsem se pořád někde zasekával. Prokletý kořen! A jak to všechno dopadne? Já se vrátím.